Dobrý den, nebo ahoj. Kromě toho teda, že funguji u nás ve firmě jako CTO pro mobilní vývoj a DevOps teď, tak Vojta se nepochlubil, tak jsme oba certifikovaní Xamarin developeri, takže máme čerstvé zkušenosti z XUS, z Xamarin University. Takže pokud by to někoho zajímalo a chtěl si tu certifikaci třeba udělat, tak klidně pak můžeme třeba po nějaký pauze o tom hodit řeč, je to poměrně zajímavý zážitek. Takže to. Tak, co se týká DevOps, v současné době Microsoft má poměrně, nebo respektive jinak, asi je tu někdo, kdo ještě vůbec v životě neslyšel o DevOps, prostě, jde to úplně mimo něj. Jo, já si osobně myslím, že DevOps je takový trošku jako buzzword poslední doby, ale na druhou stranu, pokud je větší tým než jako jeden, dva lidi, tak to dovede ušetřit dost času. My poměrně dlouho, řekněme 15 let, děláme poměrně velké věci pro poměrně dost lidí, rovná se třeba desktopové aplikace, které měly řádu stovky milionů instalací, samozřejmě na americkém trhu, ne tady v Čechách, takže tam to nebyl až tak velký problém jako třeba tady. Ale prostě nějaké zkušenosti už s tím provozem těchto velkých věcí máme. A opravdu za poslední třeba rok jsem zjistil, že ty DevOps něco do sebe mají, pokud člověk to pojme, řekněme, rozumně, a ne jako, že když prostě programátor potřebuje jít na záchod, tak na to použije nějaký DevOps tool. Takže to, ale jinak říkám, rozhodně doporučuji se na to podívat. Microsoft v současné době nabízí poměrně dost různých nástrojů, takže já bych je tady chtěl i trošku shrnout a pak se zaměřit na jeden konkrétní. Asi nejstarší nástroj, který Microsoft má, je Team Foundation Server, ten pravděpodobně TFS, spousta lidí to používalo. Je to původní on-premise řešení, z mého pohledu největší nevýhoda je, že to musíte mít nainstalovaný na serveru a nainstalovat to není úplně vždycky úplně jednoduchý. A Microsoftu asi to došlo, protože zhruba před dvouma rokama přišli s něčím, co se jmenuje Visual Studio Team Services, což je vlastně Team Foundation server, akorát, že běží v cloudu. Největší výhoda v současné době je tam to, že zatímco TFS dostává updaty zhruba tak dvakrát, třikrát za rok, to on-premise řešení, které vy budete mít na svém serveru, tak do VSTSK, což jsou ty Team Services, tak jdou nové funkce, řeknu snad co měsíc. Jsou tam různý beta přístupy a podobně, takže opravdu ten vývoj tam úplně masivně valí a z mýho pohledu v současné době nevidím moc nějaký důvod, jako proč volit to on-premise řešení. Jediné, co bych si dovedl představit, že budete natolik paranoidní, že řeknete, že ty zdrojáky prostě nechcete, aby ležely někde na tom Azure. Mimochodem VSTS aktuálně je jediný používaný, jedinej ne, Microsoft používá dva storage zdrojáků pro svoje interní, který kam nemají mít přístup normální lidi, tak používají právě VSTS, a to tak, že opravdu všichni, takže tam třeba se teď buildují Windows a podobné věci. A pak samozřejmě open source věci jedou na GitHubu rovnou, bez nějakých jakoby jejich privátních repos. Další věc je pak, co jsou mobilně zaměřený, tak se dá říct, že je HockeyUp, což je něco, co původně vymysleli kluci z Německa, malá firma jménem Ring. Microsoft je asi před 2,5 rokama koupil, schramstnul, integroval. Původní šéf firmy Microsoftu zůstal a stále ten vývoj jakoby vede. Pak je druhá věc, já teď trošku přeskočím, to je Xamarin Test Cloud, to Microsoft taky koupil se Xamarinem. Xamarin to taky koupil, to je původně dánská firma. Co vím, tak ještě furt ty test cloudy běží v Dánsku. Pokud jste to nikdy neviděli, tak opravdu Xamarin Test Cloud je velká místnost, kde je velká zeď a na té velké zdi jsou přidělané fyzické telefony, které mají, nevím, jak to mají teď, ale dřív to měli, že tam byly modelářský serva, který když člověk řekl, chci, aby ten telefon se otočil, tak to servo s tím telefonem prostě fyzicky otočilo. Takže opravdu ty testy na tom Xamarin Test Cloudu, který vy tam můžete pustit, tak opravdu jedou na fyzických zařízeních, nejedou na žádných virtuálkách nebo nějakých prostě snapshotech, ale opravdu jsou reální zařízení a vy si tam můžete pustit
svůj test. Je to super věc, která je ovšem taky super drahá, takže moc lidí to nepoužívá, ale jako říkám, stojí to za to. A je to opravdu fajn, jsou tam, řeknu, něco přes 2000 zařízení, třeba tam bylo v poslední době jakože různých, třeba Androidů, jo. Takže včetně takových prostě obskurních čínských značek, které jste v životě neslyšeli, tak tam ho najdete. Říkám, je to zajímavý, dá se vzít 30-denní trialka, rozhodně doporučuji na náhle jednutí minimálně. Mobile Center je, řekněme, nejnovější přírůstek Microsoftu v DevOps. Je to mix, který, respektive, je to tool, který je primárně určený na jednoduché použití. Takže oni vzali funkčnost, která je z HockeyUp, přidali tam část věcí, které jsou ve VSTSku, to znamená buildování, pak to zintegrovali s TestCloudem a aby tam toho nebylo málo, tak ještě vytáhli Notification Hub se Azure, o kterém jsme se bavili v předchozí přednášce a ten tam prdli taky. Jo? A teď tohle všechno nazvali Mobile Center a už asi rok to vyvíjejí a zatím ještě furt tam je spoustu funkcí, které v těch jednotlivých části, z kterých vycházejí, fungují a v tom mobile centru ještě nefungují. Takže nevýhoda je ta, že aktuálně třeba není vůbec známý pricing. Když jsem se na buildu bavil s klukama právě z toho mobile centra, tak mi všichni tvrdili, že si myslí, že to bude levnější, než je třeba HockeyUp. Ale uvidíme. Prostě nikdo to neví, nikdo mi to nebyl ochotný. Furt říkali, že nesmí ani naznačovat, ale jako pak jsem z nich vypáčil, jakože, že asi by to mělo být levnější. Tak uvidíme. Tak, jak jsem říkal, tohle, tam ty nástroje, o kterých teď jsem se bavil, já si osobně myslím, řeknu to jinak. Pokud budete malá firmička, která bude mít 2-3 lidi, budete chtít buildovat mobilní aplikačku, budete tam chtít mít nějaký push notifikace, nějaký crash reporty a tohle, tak až mobile center bude hotový, tak to bude ten tool pro vás. Pokud jste větší firma, řeknu z mýho pohledu, 3 a víc prostě a chcete mít trochu lepší věci a větší kontrolu a třeba používat DevOps i pro nejenom mobilní věci, tak rozhodně doporučuji Visual Studio Team Services. Je to univerzální nástroj, je z mého pohledu je velmi dobře cenově udělaný, protože každý, pokud vy si zaregistrujete jako nový uživatel, tak dostanete 5 uživatelů ve VSTSu zadarmo. Těch 5 uživatelů může mít unlimited git, jakkoliv ve velký privátní git tam, máte tam nějaký agile věci, spousta věcí a těch 5 lidí to má zadarmo. Pokud máte ve firmě MSDNko nebo jste uživatelé Visual Studio Professional a Enterprise, tak prostě těch 5 lidí nespotřebováváte. Takže my třeba ve firmě, která má zhruba 80 lidí, tak řeknu, tak si díky tomu, jak je u Visual Studio Team Services udělaná ta podpora a díky tomu, že jsme Microsoft Gold Partner, tudíž máme MSDN jakoby pro vývojáře, tak neplatíme, řeknu třeba za uživatele nebo za nějaký Kali a tak, nebo za Space v tom Visual Studio Team Services ani dolar. Prostě to máme zadarmo. Což z mého pohledu je rozhodně fajn věc, protože pokud se podíváte na ceny ostatních DevOps toolů, tak většinou buď je to open source, s kterým člověk docela bojuje občas, anebo je to naopak docela drahý. Takže říkám, z mého pohledu VSTS rozhodně minimálně stojí za zkouknutí. Je to hodně rozšířitelný tool, kromě toho, že tam je marketplace, takže se to dá rozšířovat na všechny strany, včetně třeba toho, že se nebojí ani konkurence, takže například prostě jsou tam integrace pro jiný DevOps nástroje. Takže prostě pokud někdo řekne, no ale my tady máme build server postavený na Jenkinsu a my prostě to nebudeme předělávat, tak třeba není problém to VSTS s tím Jenkinsem úplně bez problému zintegrovat. My používáme právě integraci s HockeyApp, takže když HockeyApp detekuje, že uživateli crashla aplikace na mobilu, tak HockeyApp dostane informaci, hele, crashla ti aplikace, ten HockeyApp to pošle do toho VSTS, a ve VSTSku se založí worktask, kde je napsáno, hele, je tam bug, takovýhle ten, je tam takovýhle stack, který mi teď přišel z té HockeyApp, je to pro tuhle verzi a tam to čeká, než se to prostě přidělí člověku a tohle projde plně automaticky prostě bez jakýkoliv zásahu člověka, to skončí prostě jako work item, kde se může začít pracovat. Některé funkce, které tam jsou, tak bohužel nejsou free pro těch 5 basic userů. Jedná se hlavně o třeba
asi největší problém, já osobně tam vidím, že tam nemůžete mít pak vlastní NuGet server. Ale stačí, pokud máte aspoň jednu licenci Visual Studio Enterprise, nebo minimálně ty uživatelé, třeba ty vývojáři mají tu Enterprise licence Visual Studio, tak mají tyhle věci zadarmo taky. A plus samozřejmě paymenty jsou cloud styleový, takže všechno jde z Azure kreditu a můžete si vybrat, co platit chcete, co platit nechcete a to. A říkám, těch věcí, které tam jsou zadarmo, je docela dost. Já jsem tady něco trošku vypsal, že pokud to asi úplně vidět moc není. V každém případě prostě 5 uživatelů máte zadarmo a jediné, co jakoby nemůžou dělat za zásadní věci, tak nemůžou používat Test Manager, což je nějaký extenzivnější trošku tool pro testování, a nemůžou používat Package Management, takže vlastní NuGet nebo NPN Store. Ale vy kromě těch 5 basic uživatelů, což jsou, řekněme, programátoři, budu říkat, to jsou ty lidi, kteří můžou na kód, tak můžete mít ještě takzvaného stakeholdera, což je uživatel, který, řeknu například, budete ve firmě a tak stakeholder vám může tam zapisovat bugy. Může sledovat ty svoje bugy, může například schvalovat release. Takže v 99% manažeři prostě stačí, když budou stakeholderi, aspoň máte jistotu, že vám nebudou někde rochat po kódu a tak, jako, a nemusíte to prostě omezovat. A počet těch stakeholderů uživatelů je unlimited. Těch tam můžete mít, prostě budete tam mít 1000 lidí, kteří vám tam budou dávat bugy a není to problém, neplatíte ani dolar. Zároveň v tom máte nelimitovaný počet git repozitářů, který si tam můžete dát, na nich není limit na size, není tam limit na work itemy, build, release management, všechno bez limitu, prostě kolik si tam toho dáte, tolik tam toho máte. Co je omezený, je, že VSTS, tím, že to je nástroj, který běží na cloudu, tak vy pokud tam chcete něco buildovat, tak potřebujete nějaký počítač, kde ten build proběhne, kde je nainstalovaný třeba Visual Studio nebo nějaký jiný nástroje, který používáte a tam projede ten build. To jsou, těmhle počítačům se říká agenti a asi zhruba před 3/4 rokem Microsoft změnil licenční politiku. Dřív to bylo tak, že se platilo za počet těch agentů. Takže vy pokud jste chtěli mít, řeknu třeba build farmu, kde jste chtěli mít 4 počítače, který jedou ty buildy, tak jste museli zaplatit ty 4 agenty. Oni teď to změnili a je to tak, že vy už neplatíte počet agentů, ale platíte takzvanou pipeline. Což znamená to, že vám jede ten task. Ten task jede na nějakým z těch agentů. Asi nejzásadnější rozdíl je tam v okamžiku, kdy vy se rozhodnete, že VSTS použijete na distribuci třeba dotnetových věcí na servery. A řeknu, dřív to bylo tak, že bylo běžný postup takový, že byl jeden distribuční počítač, na tom se udělal ten build, na tom běžel ten agent, což je open source aplikace v JavaScriptu, v Node, a tenhle distribuční počítač přistupoval po lance, prostě nebo přes nějaký FTPko na ty jednotlivý servery a tam vám nahrával ty binárky. Samozřejmě to mělo nevýhodu, protože vy jste na ty servery museli umožnit přístup někomu zvenku, lidem se to moc nezamlouvalo, navíc pokud se to použilo v Azure, kde ty virtuálky, že jo, jsou schopný najíždět a zase zdechávat ve velkém množství, případně na nějakých kontejnerových věcech, tak to byl velký problém. Oni právě změnili teď strategii v tom, že vy teď nejste omezený počtem těch instalovaných agentů. To znamená, když budete mít server farm, kde budete mít 50 serverů, 100 serverů, tak na těch 100 serverech vám může jet z těch 100 agentů a není s tím žádný problém. A jediný omezení v současné době je ten, že pokud vy nezaplatíte a máte jednu tu pipeline, tak ty servery si musí ty, řekněme, pulovat ty data z toho buildu jakoby postupně. Stáhne si to jeden k sobě, nasadí to, stáhne si to druhý, nasadí to. Z mého pohledu to zase takový problém není, protože nevím, jestli úplně bych chtěl, když budu mít serveru 50 serverů, jestli bych úplně chtěl, aby všech 50 serverů najednou si soslo nějakou novou verzi a pak se mi všech 50 jako vykydalo, že jo, prostě a zbláznilo se. Takže ono, ve výsledku, já si naopak myslím, že to je skoro plus a že to zase takový problém není, ale pokud je tohle použijete a máte těch pipeline víc, tak
tak ten Microsoft tam má spoustu nastavení, že vy můžete třeba říct, dej to nejdřív na půlku, pak udělej nějaký kontroly, pak to dej na druhou půlku a takovýhle hrátky s tím jdou. Ale říkám, to nebudu úplně zabíhat do detailu, protože to není úplně mobilní, ale je tam opravdu velké množství funkcí i pro čistě server-side development, takže pokud někdo máte ve firmě někoho, kdo to řeší, tak rozhodně to s ním proberte. Kromě toho, takže kromě týhle pipeliny toho agenta, kterýho vy máte nahranýho na tom svým serveru nebo svým počítači nebo svým Macu nebo svým Linuxu, tak máte ještě takzvanou private pipelinu, což je Azureová virtuálka, kde je předinstalovaný Visual Studio 2017 a tam jste teda omezený tím, že máte 240 minut, prostě 4 hodiny na měsíc. Pro začátek na nějaký testování to stačí, ale pak jako pro reální nasazení to já osobně moc nedoporučuju, protože vy nad tou virtuálkou absolutně nemáte žádnou kontrolu. Prostě řeknu, vy nevíte, co tam je za verzi za Marinu, vy nevíte pořádně, co tam je za verzi Visual Studia, nevíte, jak je to nastavený. Jednu dobu byl třeba problém, že pro to, aby se za Marin korektně buildnul, tak bylo potřeba mít nastavení v Javě, který vy jste si samozřejmě na tom lokále udělal, ale třeba na tomhle build serveru Microsoft tímto nastavení v té Javě udělali nebylo. Takže ty buildy pak třeba tam selhávaly. Takže říkám, osobně doporučuji mít ten build na nějakém lokálním stroji a není třeba problém ho mít i na Macu, takže pak můžete buildovat prostě věci za Marin iOS rovnou na Macu. Kromě toho je tam 20 000 virtuálních uživatel minut na stres testy a load testy pro webové věci a navíc, pokud jste teda enterprise uživatel, tak máte samozřejmě, jste ten uživatel jako takovej, máte navíc ten test management a hlavně package management, který třeba my ve firmě využíváme intenzivně a je to dobrá věc. Co se týká limitace toho VSTSK, tak je tam zajímavá věc, pokud vy řeknete, že těch 5 uživatelů vám nestačí a nemáte to Visual Studio, chcete furt používat prostě Community Edici třeba nebo nějaký jiný tooly, tak vy si můžete dokoupit další uživatele. Tohle je asi první tool v životě, který jsem viděl, kde se cena zvedá s tím, jak moc uživatelů si koupíte. Takže vy máte 5 uživatelů zadarmo, když si koupíte 10 celkem, to znamená dalších 5, tak za to zaplatíte, si myslím $15 nebo kolik, nevím, vychází to 5,50 na měsíc a uživatel. A když si koupíte 20, tak už to je 5,80, když si koupíte 100, tak už je to třeba 7,90. Takže čím víc uživatelů v tom máte, tím jako je vlastně dražší ta cena za toho uživatele. Takže je to docela zajímavý, proto na to upozorňuji, já jsem to ještě nikde neviděl. Vždycky jsem viděl, že čím víc, tak tím člověk dostával slevu, tak ne, tady je to, že čím víc, tím víc platíte. Moc to nechápu, ale je to prostě tak. Pak, co si můžete připlatit, tak je právě počet těch pipeline. My třeba ve firmě používáme 2, takže řeknu, když například se pustí na jedné pipeline testování automatický webu v Seleniu, nebo běží tam nějaký test cloud RAN, tak aby developři nemuseli čekat, než se jim jako zbuildujou binárky, protože teď to tam 2 hodiny jako něco bude někde načukávat na webu, tak jsme si zaplatili jednu pipelineu. Vzhledem k tomu, že ta jedna pipeline stojí $15 měsíčně, tak to není zas takové jako náklad, že to se dá i docela vydejchat. A samozřejmě, pokud vás je pak hodně, tak je lepší těch pipeline mít víc, protože pokud použijete nějaký CI style a 4 lidi tam dají push a teď vy budete čekat na release prostě 2 hodiny, než se to všechno dobuilduje, tak asi úplně nebudete z toho šťastní. Pak další limit, který tam je, který se přiznám, že jsem našel až tady pro tu prezentaci, protože my jsme na to nikdy nenarazili, že to je problém, ale říkal jsem si, že to je tak divný, že tam žádný limit není, že jsem to intenzivně hledal. A našel jsem. Existuje něco, co se jmenuje TSTU. A to je tak jako, jestli pokud někdo používáte Azure, tak víte, že oni tam tyhle různý TU používají prostě pro databáze a pro trafik a pro všechno možný. A tohle je něco podobného. To TSTU je nějaká prostě, nějaký číslo bezobsažný, který se vypočítává z různých kombinace přístupů. A limit, který jsem mimochodem nenašel, že by se dal zvětšit, je ten, že vy máte sliding window a během 5 minut ta vaše firma nesmí překročit 200 těch TSTU. Pokud vy spotřebujete více jak 200 těch TSTU v těch 5 minutách,
tak se vám napíše, že jste vyčerpali tu kvotu a musíte chvilku počkat s tou operací a pak ono se vám to zresetuje, jedete dál. Podle Microsoftu by jeden průměrný developer měl spotřebovat jedno TSTU za 5 minut, zhruba. Ale já jsem, tam je taková dobrá tabulka, já jsem si to vyjel, takže naše firma, což je zhruba 30 developerů, jedeme na tom pak systém, prostě kam má přístup asi 60 lidí, jedeme na tom buildy a všechno možný, tak jsme za 24 hodin spotřebovali míň jak 50 těch TSTU. Takže já opravdu nevím, co by tam jako člověk musel dělat, aby se jako vůbec přiblížil k tomu, že za 5 minut jako spotřebuje 200. Nevím, jestli tam mít nějaký prostě, že bychom tam pustili grafiky a oni by tam začali valit nějaké svoje gigabajty prostě nějakých věcí z Photoshopu nebo zdrojových videí, tak asi jo, ale z mýho pohledu prostě jako s developerským přístupem podle mě prostě to vůbec není šance to se k tomu přiblížit. A co je menší nevýhoda z hlediska jakoby mobilního provozu, to VSTSko samo o sobě vlastně jakoby nepodporuje, nemá žádnou speciální podporu pro mobilní věci. Takže vy pokud chcete třeba buildovat věci pro mobily, tak musíte použít Visual Studio a Xamarin. Vy pokud chcete analyzovat třeba crashy a takovýhle věci, jak my používáme třeba Hokia. Ale dají se použít i jiné věci. Na druhou stranu, tam se to řeší systémem tasků, já vám to pak ukážu. A těch tasků je k dispozici spoustu a jsou k dispozici třeba i tasky, které vám aplikaci pušnou rovnou do storu. A máte to tam. Tak, ještě asi trošku něco zopakuju znova, ale co se týká jakoby ty funkcionality, jak ona je rozdělená do několik jakoby základních sekcí. První jsou nějaký agile tools, kde je prostě nějaký work item management, máte tam customizaci, můžete říct, co v těch itemech je, není, políčka další přidat, ubrat, takže si to opravdu můžete hodně zkustomizovat, aby v té work itemě bylo to, co vy tam chcete. Pak samozřejmě se tam dá věc diskuze, podporuje to takovou tu hash konvenci, takže vy když tam dáte hash a číslo 159, tak on ví, že to číslo 159 berete jako číslo chyby. Je to prolinkovaný, takže dám příklad, vy pokud vemete a do git commitu napíšete tenhle commit fixuje hash 159 a to 159 je nějaký error, tak se to vzájemně prolinkuje, takže vy se pak na to dostanete prostě jednoduše klikem. Jsou tam samozřejmě dashboardy, kam si můžete přidat miliony různých grafů. Je tam poměrně složitý nebo rozsáhlý nástroj na vytváření různých queries, takže můžete dělat různý dotazy. A samozřejmě pak můžete tam mít jak Kanban, tak Scrumboardy. I tady ta agile metodologie se dá poměrně dost upravit, takže řeknu, pokud jste běžná firma, která používá agile, tak vycházím z toho, že ho rozhodně neděláte tak, jak by se správně mělo a tak, jak ta metodologie je 100% uvedená. Takovou firmu jsem ještě v životě neviděl. A dobrý je, že tady si to můžete upravit, jo? Že jako nemusíte úplně jako by tupě následovat třeba nějaké věci, které úplně pro vás nejsou vhodné. Co se týká source code managementu, tak je tam v současné době nejvíc oni tlačí Git. Je tam standardní Git server, který má navíc teda pull requesty, které jsou trošku jiný než na GitHubu, ale zase jsou plně integrovaný s tím systémem, takže se dají vytvářet věci typu dostanete chybu, vy jako programátor řeknete ano, já jdu na tom pracovat, kliknete, ono vám to vytvoří váš na Gitu váš branch, který je feature branch pro tu opravu té chyby, když to ukončíte, tak vám řekne, je, ty jste něco commitnul, chceš na to udělat hned pull request. Že je to opravdu hodně integrovaný a hodně to člověka vede za ruku. Je to samozřejmě integrovaný s Visual Studiem, takže třeba spousta těch queries a takovýhle věci na bugy se dají pouštět rovnou z IDčka Visual Studia nebo z webu, to je dle každého preference. Samozřejmě teda podporuje to i version control, ten TFSkový, ten starý budu říkat, ale podle těch změn, co takhle to sleduju, tak mi přijde, že nový věci jedou primárně pro ten Git. Na webu je full editor, včetně zobrazování prostě krásných barviček a tak. Nefunguje tam teda IntelliSense na tom webu, to jsem zkoušel, takže to nejde.
Jo, takže sice můžete dát CTRL mezerník, ale on vám to napíše, že žádnou nápovědu nezná teď. Takže na C-Sharpu nefunguje IntelliSense na tom webu, ale jinak ho můžete editovat. Je tam samozřejmě CI a release management, takže vy můžete udělat automatický buildy. Vy můžete říct, že když se něco buildne a chcete to releaseovat, tak to mají schválit tyhle čtyři lidi. Můžete si říct, že ty čtyři lidi to musí schválit v tomhle pořadí, nebo že stačí, když to schválí v libovolném pořadí, nebo že stačí, když to schválí jeden z těch čtyř lidí. Takže prostě to nastavení je tam poměrně masivní. Opravdu to umí zbuildovat cokoliv, protože i v případě, že by to náhodou jste tam na to nenašel task, kterých je tam spoustu, tak vždycky můžete prostě zavolat command lineu, ať už Bashovou nebo PowerShell, který teď je podporovaný na Windowsech, Linuxu i MacOSu, nebo standardní Windows command lineu, takže prostě opravdu to je opět masivní. Integrovaný packet management, říkám, my ho používáme, pozor, není k dispozici free, ale jinak je to super, protože můžete si prostě sdílený kódy si z nich uděláte vlastní nugget balíčky a řeknete si, ty nugget balíčky jsou tady a máte to opět pod plnou kontrolou. A plus samozřejmě milion dalších věcí, manuální testování, Wikipedia, tam můžete mít integrovanou, různý reporty a díky té extenzibilitě, kde vy si můžete vytvářet i vlastní tásky třeba pro to buildování nebo vlastní extenze, tak to získává docela netušené možnosti. Tak. Já vám tady ukážu pár nějakých demíček, takže ukážu vám, jak vypadá nějaký dashboard, jak vypadá code editor, jak vypadá nějaký kanban boardy, integrace s OKAPkou, jak vypadá build a release management, jak vypadá Wikina. Já to budu ukazovat na našich firemních věcech a my to teď používáme na spoustu různých věcí, takže to bude ve víc projektech, které ne všechny jsou jenom mobilní. Takže abyste se nedivili. Tak, jenom úplně pro začátek, abyste viděli, tohle je mobile center. Adresa je překvapivě mobile.azure.com, takže vidíte, odkud vítr fouká. Až to bude hotový, tak si myslím, že to bude opravdu super, protože vlastně vy tady máte nějakou aplikaci, takže build část je prostě vyšlehnutá z VSTS, test je test cloud, distribute je z HockeyUp, crashes jsou z HockeyUp, analyzes jsou z HockeyUp, pushe jsou z Azure. Bohužel vy kliknete na crashes a ono vám to řekne, že coming soon. A takže to není úplně jako, říkám, no prostě za nějakou dobu si myslím, že to bude fakt super, ale ještě ne. No. Tak, tohle je Xamarin Test Cloud, jenom rychle pro ty, co nikdy neviděli. Já tady odebřu třeba náš nějaký test, který jsme v naší aplikaci, kdy vy vidíte, že prostě ta aplikace byla tam nějaký počet testů, ty zelený jsou samozřejmě ty, co prošly, červený jsou ty, co neprošly, kolik vám to sežralo paměti, kolik prostě ta aplikace má velikost, můžete si tam najít, vidíte to v kterém dni. Jo, tady máte jednotlivý ty testy, když si ten test vyberete, tak vidíte, jak to dlouho to běželo, kolik to sežralo device time, což je ta věc, která se platí. Tady se takhle můžete podívat a vidíte, že na 4.4.2 nám to z nějakého důvodu selhalo to na Samsungu a tady vidíte, že to selhalo na Galaxy. Tak si na to kliknete, kliknu někde, ne, kde jsem to kliknul. A tady. No a ono vám to, tady máte ten test, tady po pravé straně vidíte ten test. Test se píše v XUnitu, takže klasický jakoby unit test, rozšířený o spoustu věcí. Nevím, jestli je to nahraný, ale teď můj kolega Michal měl tady asi před rokem přednášku o Test Cloudu a možná ji někde najdete, nevím, jestli není na Channel 9 nahraná. Je to poměrně rozsáhlý, v každém případě vy tam vidíte screenshoty, můžete si vybrat, kde ty screenshoty jakoby se dělají. Jo, a tady prostě, že si můžete tu aplikačku takhle prostě proklikat. Nevýhoda tam je, že ono to opravdu jede na reálných zařízeních. Takže se vám třeba stane, že přijdete do práce a vám to řeklo, selhal test a vy to otevřete a na tom zařízení je. Chcete zaktualizovat na nový Android? Ano, ne. A ten test se vám samozřejmě zasekne. Jo, prostě to je opravdu, jsou to reální stroje, takže prostě to, na co narazíte na reálném stroji, prostě narazíte i na tom Test Cloudu. Říkám, těch deviceů je tam opravdu moc. Tak.
A teď VSTSko, takhle vypadá VSTSko, adresa je jméno vašeho projektu, takže my máme worklio.visualstudio.com, vy to odevřete a tohle je takový welcome screen, kde vám to takhle vyjede a tady vidíte seznam těch projektů, který vy tam máte, takže vidíte, že to opravdu není moc omezený. A u každého toho projektu vy si můžete tady kliknout na dashboardy, na kód, na work, na buildy a releasy, testy nebo na wikinu. Tak, takhle třeba tohle je dashboard naší mobilní apky, která teď momentálně je pozastavená, takže to není úplně jako, ta aktualizace není úplně živá, proto tam jsou ty nula, ale vidíte, že můžete si tam přidávat různý grafy, jak to funguje v aktuální iteraci a tak, takže to jsou samozřejmě věci, které když dáte šéfovi, že jo, tak ten prostě úplně ho potěšíte. Vy když tady si kliknete na tu ručičku, uživatelé, co mají Android, tak samozřejmě vědí. Tak ty, co používají normálně Windows, tak trošku ho bádat, ale pak jim to taky dojde. Tak samozřejmě ten dashboard můžete jakoby upravit, můžete si tam přidávat další věci, prostě miliony dalších položek a to. Je to opravdu hodně flexibilní, těch dashboardů jde mít několik. Vy tady vidíte nějaký activity feed, vy na to kliknete, ono vás to prostě odevře vám to item, kde vidíte nějaká tady diskuze nad nějakou chybou. Tady vidíte přidané věci, kde my jsme si tam přidali prioritu toho bugu, jaký je to typ, jaká je verze, jaké je to, na jakém je to operačním systému, protože to je aplikace, která je v Xamarin Forms, tak je dělaná na všechny platformy, tím pádem tam potřebujeme vědět, jestli se to vyskytuje jenom na jedné té platformě, nebo všechno špatně, že jo. Když se tady podíváte, tak tady vidíte, že, to je, že tohle je nějaký podbug nějakého nadřízeného bugu. Když tady kliknete, tak vás to pošle, tak vás to pošle do komitu, kde vidíte, že, ten, že se to opravilo. Opravilo se tím, že se tady prostě přidala řádka do kódu. Takže vidíte, že to je opravdu masivně provázaný. A pokud třeba člověk něco dohledává zpětně, tak je to opravdu, opravdu hodně dobrý. Protože prostě můžete lítat mezi těma kódama a jako nemusíte furt někde překlikávat a tak. Tady jenom, tady to, co je nahoře, tady ten modrý řádek, tak to je to, o čem jsem se zmiňoval, jak oni tam valej ty nové funkce. Mně prostě jednou za čas na vás takhle něco vyskočí, relativně často jednou za čas, na vás vyskočí takováhle hláška, že tam je nějaká nová funkce, jestli chcete zkusit. Takže takhle se můžete opravdu jako docela posouvat, vždycky je tam možnost si použít třeba starou verzi starého editoru. Tak, editace kódu vypadá takhle, já vám to ukážu na nějakým zamarinským kódu, ať to je tam trošku něco vidět. Tohle je ta naše formsová aplikace, ale najdu nějaký zdroják. Třeba tady. Jo, takže tady vidíte, že máte krásný prohlížeč C-sharpovýho kódu, prostě pěkně vybarvený. Teď si řeknete, že chcete něco změnit, dáte edit a máte ho tam, prostě můžete editovat kdekoliv. Já to teda nebudu ukládat, protože kdybych to uložil, tak my na tom máme nastavený CI procesy, takže by došlo okamžitě k buildu. A my to používáme tak, vy jste si to představili, že na Gitu jsou zdrojáky, v okamžiku, kdy se udělá změna na master branchi, tak dojde automaticky k kompilaci těch zdrojáků. V okamžiku, kdy se to zkompiluje pro všechny platformy automaticky, tak se pomocí HockeyApp to nacpe jako nová verze v HockeyApp a lidi ve firmě, kteří mají nainstalovanou alfa verzi té aplikace, tak v okamžiku, kdy ji restartuje, tak dostanou informaci o tom, že došlo ke změně. Takže z tohohle důvodu je to bezva na testování, protože opravdu vám to projde automaticky a řeknou, budete na dovolený a někdo vám napíše, tady máme nějaký problém a vy budete vědět, že to je teda opravdu jenom ta nějaký jeden, dva řádky, tak vy ho to opravdu seditujete odkaďkoliv, jo? To prostě seditujete to i z mobilu. Uložíte to a ono se vám to na pozadí někde buildne, vy nemusíte mít sebou Maca, vy sebou nemusíte mít notebook, vy nemusíte mít kabelem připojený telefon. Já třeba jednou jsem něco ladil, když jsem měl angínu, ležel jsem v posteli, měl jsem surf Facebook, vedle toho jsem měl iPhone, udělal jsem na surf Facebooku tu úpravu, teda ve Visual Studio, byl jsem línej to dělat na tom webu, takže ve Visual Studio jsem udělal úpravu, uložil jsem to, zdrojáky se uložily k Microsoftu, pustil se build na Macu, který běží v Brně, po HockeyApp se mi to nahrálo do iPhoneu, takže já jsem ležel v Plzni v posteli
a prostě do 5 minut jsem měl novou verzi na tom iPhoneu, který jsem neměl žádným kabelem spojený s ničím. A to testování byla trošku pakárna, protože samozřejmě si to neoddebugujete, ale jakoby v případě nouze, tak je to lepší, než být totálně zaseklý s tím, že nemůžete dělat prostě nic, protože prostě nemáte zrovna sebou něco. Jinak, takhle vypadají komity, takže klasický gitový zobrazení, to je zrovna nic zajímavého, tak tady něco je. Jo, takže je to prostě opravdu standardní ten, standardní seznam. Tady máte branche, jak když máte GitHub, není tam v celku nic jiného. Takhle vypadá, tohle je náš bug systém pro webovou aplikaci, protože v té mobilní žádné chyby nebyly, takže tam byste nic neviděli. Takže jsem vám odevřel tu webovou, tam mají chyb víc chlapci, takže tady něco vidíte. Tohle je Kanban, vy si můžete říct třeba sloupečky, který chcete, takže my třeba tam máme sloupečky typu ready retest, nebo že to je fixnutý a není to deploynutý, pak je to fixnutý, nebo že to je by design, nebo je to not repro, takže opravdu jako vy máme to rozšířený o něco, můžete tam mít tagy, opět kliknete, jdete rovnou na informaci, co se stalo, proč se stalo, je to provázaný, dá se to upravit, je to na úrovni projektu, takže třeba tenhle projekt, což je bug tracking jakoby firemní, tak má jiný položky, protože pokrývá i web, než náš projekt, který je na mobilku a ten má prostě položky, který třeba plní Hokia. Takže to není to tak, že všechno je jakoby globální, můžete si to customizovat. Tady to je ten systém těch queries, o kterým jsem mluvil. Tady vy můžete dělat takzvaný shared queries, což jsou věci, které jsou sdílené přes firmu. Takže například vám tady ukážu, my používáme nějaký staging prostředí, takže já řeknu, že mě zajímají chyby, které jsou na liveu a řeknu, že chci vidět všechny otevřené chyby, které jsou na liveu a mě vám takhle vyjedou. A tohle je tak, že náš prostě šéf QA oddělení připravil tyhle queries, nahrál je tam a ty všichni lidi ve firmě, všichni programátoři prostě mají k dispozici, můžou je použít rovnou z Visual Studia. Viděj tady, taky můžou to komentovat, followovat, prostě používat plně k dispozici. Tohle je ten editor kódu. Tak, to byly věci, co se týkají práce a editace kódu. Teď vám ukážu to Continuous Integration, automatický buildy. Tohle konkrétně je build té naší mobilní aplikace na iOSu. Ten PowerShell tady v té preview verzi je z toho důvodu, že my jsme to teď začali buildovat přímo na Macu a pokud tam chcete pouštět nějaký PowerShellovský skripty, tak musíte použít tady tu preview verzi toho PowerShellu, jinak to nejde. Ale abych to probral, vy prostě máte task, kde máte nějaký proměnný, vy máte nějaký triggery, takže v tomhle případě vy vidíte, že to je continuous, to znamená v okamžiku, kdy dojde ke změně na master branchi tady v tom projektu, tak se to pustí. Vy pokud těch tasků tam budete mít víc a chcete mít třeba pod v tom branchi několik adresářů, tak se dají tady použít takzvaný path filters, takže vy tam můžete říct, že třeba pust tenhle task jenom pokud dojde ke změně v masteru pod adresář, já nevím, lomeno aplikace číslo 1. Jinak on to bude ignorovat. Plus samozřejmě dají se pouštět scheduler věci, to se hodí třeba pro ty automatizované testy. Tady jsou prostě options, kde vy můžete nastavit milion různých věcí a nejdůležitější jsou tady věci na tom tasku, kdy vy na tom procesu řeknete, kde se to má pouštět, takže tady vidíte, že já jsem nastavil, že se mi to pouští na těch Macách, no. Tak řeknete, kde to má brát zdrojáky. Takže vidíte, že jak jsem mluvil o té extensibilitě, vy to můžete brát buď přímo z toho VSTSka, nebo pokud řeknete, no ale my to máme na GitHubu nebo Bitbucketu, tak jenom zaškrtnete, že to máte na Bitbucketu a není problém, nebo to máte na jiném Gitu, prostě někde v čudu, a nebo to máte na SVN, protože prostě jedete ještě nějaký starší věci a můžete to vzít. Co doporučuji obecně, pokud budete používat Git, tak je tady možnost si vyklínovat zdrojáky předtím, než se pouští ty tasky. Doporučuju to, protože když pak tam
během toho buildu děláte nějaký strojáky, tak on se to pak snaží nesmyslně různě patlat dohromady, ať jsou s tím akorát problémy, že je lepší prostě, aby ty tásky běžely o chvilku díl a ty zdrojáky si vždycky 100% stáhly z toho repozitáře a věděli jste, že to je v cajku. Pustíte na Get Restore, takže to je standardní, řeknete tady Solutions, jaký to pouštíte. My tady teda pouštíme pak tři naše PowerShell skripty, které nám dělají to, že v binárkách, respektive v různých manifestech a nastavení, nastavení té aplikace dělají různé změny, kromě jména assembly a verze assembly, tak my to používáme z toho, aby nám fungovaly, nebo primárně proto, abyste mohli mít instalovanou alfa verzi aplikace a ostrou verzi aplikace, tak v případě, že v těch aplikacích používáte push notifikace, tak třeba na Androidu ty aplikace nenainstalujete, pokud každá nemá jinou identifikaci těch push notifikací. Takže my, aby ten programátor nemusel teď přemýšlet, co má do toho zdrojáku dát, že to zrovna teď chce buildovat, tak my tyhle věci děláme tady těma PowerShellovskýma skriptama, který prostě vemou ty zdrojáky, najdou v tom zdrojáku tu identifikaci třeba těch push notifikací a prostě to tam změní IDčko a tyhle věci, takže z hlediska developera ty zdrojáky jsou prostě stejný a podle toho, jak se to builduje, tak to použije nastavení. Pak už pustíte jenom solutionu, řeknete zbuilduj mi to, no a ono vám to zbuilduje a vygeneruje vám to nějaký IPA file a ten mi řeknete ano, vem ho a dej ho do deployního na Hokia. To je všechno. Prostě řeknu, kdybychom tam nešachovali s těma PowerShellama, tak to je task o třech položkách, který prostě máte nakliklej za 5 minut. A máte automatický buildování aplikace, včetně toho, že ji dostanete automaticky na telefon. Vy pokud řeknete si, no to je bezva, ale teď my používáme něco úplně jiného, tak vy tady dáte takhle si add task. A já to tady jenom tak jako projedu, jste si udělali obrázek, ono to přeskakuje, no. Tak prostě řeknu, tohle jsou všechno tásky, které to může buildovat nebo s tím něco dělat. Tady ty, co jsou označeny workly, jo, tak ty jsou naše vlastní, které jsme si udělali. Je na to SDKčko k dispozici na GitHubu, je to open source, můžete to mít buď v PowerShellu nebo v Node. Ale řeknu, pokud přijdete a řeknete, tady jsem někde, já nevím, že to chcete dělat Mavenem, tak není problém, že tam chcete mít Gulp, není problém, chcete Jenkinse, prostě Gradle, všechno, prostě je tam všechno. A když tam náhodou není, tak tam vždycky najdete command line. Případně tady si kliknete na marketplace a pokud je to něco jakoby normálního, tak to někdo určitě už udělal před váma. Tak. Ne? Jo. Já jsem chtěl ukázat něco. Takhle my buildujeme nugety, který pak používáme v aplikaci. Tam ten task vypadá trošku jinak. A to je task, který je, protože ty nugety mají v sobě unit testy, tak vidíte, že ten task je takový trošku jiný a trošku složitější, ale vlastně je tam navíc právě to puštění těch testů a nahrání do takzvaných build artifact. A to build artifact je nějaký, řeknu, intermediate storage, do kterého vy to můžete uložit a to VSTS pak to má uložit. A pak můžete použít něco, co se jmenuje release. Já to tady odevřu a vysvětlím. A to je, myslím, poslední věc. To bude času jak akorát. Tohle je zahozený. Přemýšlím, jak to... Vy řeknu, v tom buildu máte úplnou neomezenost. Vy, když prostě my třeba v té mobilní aplikaci, když jste to viděli, tak my jsme v té mobilní aplikaci vzali tu binárku, upravili jsme zdrojáky, zkompilovali jsme ji a hned jsme ji releasli na Hokia. U těch nugetů, anebo třeba u webových věcí, používáme trošku něco jiného. Tam jsou, když se podíváte nahoře v tom menu, tak tam jsou buildy a pak jsou release. Mezi těma buildama a těma releasama je právě ten, jak jsem mluvil o tom artifact storage. A třeba v tomhle případě se to používá tak, že vy vemete v rámci buildu, zkompilujete tu binárku, která přijde do toho nugget balíčku, uložíte ji do toho intermediate storage a tam vy máte binárku. Ta binárka tam je a vy víte, že jste ji zkompilovali.
pak ji vemete a během toho releaseu my ji tady vememe a vygenerujeme z ní pre-release verzi na Getu. Tu pre-release verzi na Getu si může developer použít, otestovat a když řekne, jo, to je ono, tohle já chci, tak se tady provede approval a pustí se takzvaný release, který veme a dá ten nugget už ne jako pre-release, ale jako ostrý. Výhoda v tomhle je, ona to vypadá trošku divně, ale výhoda je v tom ta, že v tomhle procesu už není ten build. Vy prostě víte, vy dneska něco zbuildujete. Během toho, než se to otestuje, ta binárka, tak ty programátoři dále vyvíjejí a vy když uděláte znovu tu kompilaci za týden, tak už to prostě není ta samá binárka, jako byla před tím týdnem, která se testovala. Ale tenhle systém to řeší, protože on tu binárku odloží, vy ji testujete, je to v cyklu, developři mezi tím můžou dál vyvíjet. A vy když řeknete ano, já schvaluju tuto binárku, tak ten systém si šáhne do toho svého storage a releasne vám tu binárku, která je týden stará, protože ta je otestovaná. A to je ta správná, kterou vy chcete releasnout. A mezi tím vy si můžete buildovat další a nemáte s tím žádný problém. Je to trošku takový mírný, no, nebudu prostej, ale když se pak nad tím třeba zamyslíte a použijete to v praxi, tak si myslím, že to smysl dává. Já třeba tohle věc, kterou jsem dělal včera, my máme nějakou VPF-kovou aplikačku, kterou používáme na nějakou editaci nějakých metadat a řekli jsme, dobře, uděláme na ní setup. Takže já jsem řekl, dobře, zkompilujeme setup, ten setup se zkompiluje a jenom se uloží na download. A uloží se na download do adresáře lomeno alfa, který to URL řeknu dám testroom, oni to budou testovat. A v okamžiku, kdy řeknou, ta binárka je cajk, tak se pustí tato druhá fáze, která neudělá nic jiného, než tu samou binárku, jenom ji dá do jiného adresáře, kde je k dispozici jakoby ostrá. Samozřejmě ty tásky pro ty releasey vypadají úplně stejně, jak ty tásky pro ty buildy. To znamená, řeknu vy, tady můžete dělat úplně cokoliv, vy tady zase můžete to klidně překompilovat, když budete chtít. Ten systém vás v tom nijak neomezuje. Ale jde o to se nad tím zamyslet. Z mýho pohledu je optimální samozřejmě, když na ty binárky se mezi těma release stagema nesahá. V případě samozřejmě třeba binárek jakoby na web, tak je to úplně optimální, protože vy to můžete dát do nějakého staging prostředí, když to projde, tak se to jenom schválí automaticky, to jde o level wage. Tak. Jo. Tohle je další věc, která je tam k dispozici. Tadle je, myslím, zadarmo. A to jsou vlastně manuální testy, takže vy si můžete udělat nějaký testovací scénáře a prostě tady ten tester jede a odklikává. To už jenom tak, abyste tak jako viděli a ještě tady někde jsem měl wikinu a tu asi nenajdu, takže tady ne, tak nevím. Takže ještě tam je wikina, tu vám neukážu, protože ji teď nemůžu najít a už jsem 5 minut po. Tak a to je všechno, co se týká dema. Kdybyste měli nějaký dotazy, tak buď hned, to vy stejně mít nebudete, že jo. Tak když se pak budete stydět, tak můžeme třeba v rámci oběda nebo v nějaké pauze. Jinak tam je můj Twitter handle, takže jestli budete chtít, tak si mě můžete follownout. A občas tam přeposílám nějaké věci nebo to, takže nechám na vás. Tak jo, tak to je vše ode mě.